Zdravíme všechny příznivce sportu. Vítáme vás u dalšího dílu magazínu Cvičí. Tak co dneska budeme dělat, Honzo? Hádej, Verčo. Tak jak na tebe tak koukám, že by odrazy a doskoky. Tak jdeme na to. Tak Verčo, předveď se. Je to fakt těžký, Honzo, že jo? Je, ale ty to zvládneš. No, Verčo, dobrý. Ve skutečnosti jsem nečekal, že tohle zvládneš. Myslel jsem, že se dosekáš jako vždycky.